Je potřeba prostě poslouchat tělo a vědět, kdy člověk jakože si může dovolit objíždět soutěže, kdy má šanci tam nějakým způsobem zabudovat a kdy je zase už čas tomu trošku oddechnout a připravit se radši líp a bez následků na soutěže v dalším roce a prostě tam, jako kdyby šlápnul na plyn. No. Pořád, kdyby mám tu vizi, to má jakože men's fyzika, dodělá všecko to, kde má být, ale u toho bych si chtěl prostě samozřejmě dodělávat nohy a třeba prostě za pár let. Čaute všetci, vítam vás pri ďalšej epizóde podcastu MC Stories, podcast Bavajúce koň. Podcast môžete počúvať na YouTube, Spotify, Google Podcast, Apple Podcast, podcast za Pocketcast, Breaker a Radio Public. Takisto môžete podcast podporiť na službe Patreon. No a na dnešnú epizódu tu mám veľmi špeciálneho hostia, je ním Miro Juriček, IFBB Pro Men's Physique, s ktorým teraz natáčame aj nejaké videá, takže určite si pozrite aj tie. No a Mirko, ja ťa vítam v podcaste. Díky moc, díky za pozvání. No a ja som zvedavý, co si pripravil na mňa, no. Mňa by takto zaujímalo, že ja som nikde nevidel nejaký úplne detailný rozhovor s tebou alebo nejaký podcast, tak by mňa zaujímalo úplne tak do hĺbky, že kto vlastne je Miro Juriček, lebo ja teba som začal vnímať nejak v roku, tuším, 2016, to si nejak vyhral pro kartu vtedy. 2017 to bolo, myslím. 2017. Mm-hmm. Tak na ja som ťa ešte rok predtým vnímal ako amatéra. Jo, je to možné, aha. No, že, jo. No, tak ja by som chcel rozoberať nejak, čo bol taký tvoj ten hnací motor k tomu cvičeniu. Tak to akože, kde to všechno v úvozovkách začalo, jo? Presne, úplne od začiatku. Úplne od začátku, to bola nejaká 7., 8. třída, jo? A mne proste vadilo, že ja som mal takové to vyloženie chudé, vyschlé děcko, ktoré mělo proste ručičky takové, že proste v úvozovkách 50 kilo. A tak, když jsem se na sebe díval, tak jsem si říkal, že jako, tak to nemůžeš prostě vypadat. Tak jsem nějak sám začal cvičit, viděl jsem o tom absolutně úplně kulové. Doma jsem si dělal to, co jsem měl, že? Takže dělal jsem kliky, klasika, sklapovačky. Mamce jsem tam vzal nějaké prostě půlkilovky, kilovky, činky, co dělá nějaký aerobik s tím, nebo něco ze Cindy Crawford. Tak tam byly ty videa, že? A vlastně s tím jsem měl nějaké prostě bicáky. Pak nějaké upažovačky, co si myslím ještě v té době myslím, že na triceps, jako vůbec jsem anatomii, vůbec jsem nevěděl, co dělám, jo. A jel jsem to tak, že dokáže to prostě fakt nepálilo, tak jsem měl třeba, já nevím, 3 série po stovkách a tak, no. A jídlo to absolutně prostě, co bylo, to jsem vůbec ani nevěděl, že se do toho nějakým způsobem řeší, jo, takže tam to někde začalo, no a tam mi přišlo, že se udělali také ty základy třeba těch prsou, ramen a břicha, co mám vlastně, jakože v úvozovkách přednosti, no a postupně to prostě člověk chtěl víc, no, klasika, že. A pak jsme měli vlastně na Gimplu, jsme měli normálně jakože posilku, v rámci tělocviku jsme tam sem tam chodili a to už zase datuje tak kolem té 9. třídy, tak jsme pak s klukama začali maličko, já jsem to hrál fotbal, takže jsme sem tam chodili cvičit, pak jsme chodili sem tam cvičit, ale to je třeba jednou týdně, jo. A ještě takovým způsobem, že si člověk odjel bench press, dal si do toho sklapovačky, bicák a leg press, jo. Takže jako úplně bez smyslu. A jednou týdně, nebo jednou za 2 týdny, nebo něco v tom smyslu. A tím pádem, no, už v té době třeba jsme si dali protein, jo, jakože jednou po, no, ale jako vůbec nějaké maso nebo tak, to neexistovalo, to jako nic, největší zlom asi přišel nějak po čtvrťáku, vlastně po maturitě, tam jsme to začali už tak nějak víc hecovat, s tím, že vlastně už jsem fotbal nehrál, že s tím se nějak tak sekl, jsem měl ještě kapelu do toho. Tak jakožto zpěvák jsem chtěl trošku vypadat prostě. A nějakým způsobem jsem to hecoval už víc. Už jsem si o tom něco načetl, díval jsem se na první videa nějaké, myslím, že dokonce Milan Šálek tam byl.
že on nějak začal úplně ty prvotní videa, nebo myslím, že nějak přes Actin, to bylo, nejsi si teďka úplně zcela jistý, no. A tam to nějak začalo, pak už to začalo víc a jsem se snažil nějak taky do toho jíst nějakým způsobem, ale to taky bylo třeba, že jsem si dal, já nevím, 250 gramů vloček. Zále jsem si to vodu, jak samotné jsem to jedl. Nebo jsem měl prostě kopec rýže, protože jsem viděl ty bodybuildery, jak tam valí tu rýži. Trošku kuřecího. 250 gramů vloček, to je riadná produkce. Já nevím, prostě byly to jakože totálky. Já jsem to jedl hrozně z nechutí a říkám si, ale jo, musíš, to jsou gejny prostě. Jo, takové ty začátečnické chyby, takové ty naivní prostě pohledy na ten sport, že? Klasika. No a jelikož jsem skončil s tím fotbalem, jak jsem říkal, tak jsem si říkal, že bych mohl dělat zase nějaký sport na nějaké prostě v úvozovkách závodní v úrovni. Tak jsem si řekl OK, 2.15, udělali tu novou kategorii fyzik, já už jsem teda měl nějaké svaly, mi to celkem rostlo dobře, i přesto, že říkám, pořád ten tréninkový způsob, to jídlo nebylo až zdaleka ještě na nějakých 100%, ani ne, myslím, že 60%, ale jako ta genetika tam nějakým způsobem byla, no, takže se to projevilo. No a tím pádem si říkám OK, tak to zkusíme, no. Moje celá dieta byla to, že to byl vlastně týden peak weeku, jakože superky. A myslím, že jsem to občíhal někde z aktivu, myslím, že od Jendy Cahy. A to byly šílenosti docela jakože takto. A to bylo celé, co jakože ta superka, teďka bych samozřejmě dělal všechno úplně jinak. A do té doby jsem ještě byl na výšce, ještě jsem měl nějaké part-time joby a tak, takže to nebylo vůbec jednoduché. No a na první závodech, to myslím, že v Ostravě, Morava muži, jsem šel teda do nové kategorie, v té době fyzik. No a tam jsem byl po halu, jakože jako mému překvapení úplně na druhém místě, no. A pak byla Republika, tam myslím pátý. Pak byla Morava junioři, tu jsem vyhrál, to bylo všechno týden po sobě. A pak jsem byl druhý vlastně na mužích, se mi zdá. Na Republice juniorech. Takže samozřejmě to byl hrozný jakože náboj, jo, to bys asi měl jakože dělat, když netky ze začátku ty to tak, jakože raketově v úvozovkách šlo. Takže to byl ten prvotní náboj a no, tak to nějak začalo všechno, no. Že vlastně hned, jak jsi tam došel, jak to bylo dost také, že tě to nenakoplo, jakže viděl jsi tam ten potenciál. Tak jako jasné, no, že každý se mi díval, že jako co na fyzika, že takový ještě, já jsem jako ten Justin Bieber. Ale ináč, já si pamatám ještě ty tvoje prvé súťaže, si to zmenilo ono z takého fancy bar na takého Ragnaroka. Jo. Tak jako víš, no. My jsme měli tu kapelu a my jsme žrali hodně metalcore a tam ty borci prostě měli nějaké ty emopatky a tak. Jakože spíš z toho tu úhlu pohledu, ne jakože Justin. Je, chápu. Ale každý si to spojí s Justinem, je. Že? No, ale... Takže jo, já jsem prostě vždycky mi se líbila estetika od jak živa, že? Jednak ten sport jsem chtěl dělat jenom tak jakože... na takové jakože, nechci říct závodní, ale nebylo, že nějaké prostě úplně profesionální úrovni v téhož času. Tak jsem nepřemýšlel nějak jakože úplně jako vysoko. Takže ta kategorie fyzik prostě vyhovovala. A to byl prostě ten počátek všeho, no. No a ta perukarta přišla v 2017 na tom Diamondě. Jasné, no. Tam zase bylo víc jakože takových aspektů, proč a jak. Pak jsem byl ještě, myslím, že tam byla Olympia Amateur z Evols, že na 2.15, já jsem pořád řekl, že vyloženě jsem to jel prostě takovým tím amatérským stylem, neměl jsem trenéra nic, jo, jel jsem si to všechno prostě, co jsem zjistil, co jsem vyzkoušel a tak dále a tak dále. No a 2.16 jsme se s bývou přítelkyní přestěhovali vlastně do Anglie a tam jsme chtěli nějakým způsobem začát prostě nový život, že ze vším všudy. Já jsem tam jakože měl v plánu trénovat lidi, s tím, že než jsem se dostal k trénování, tak člověk si tam musí všechno zařídit, není to tak jednoduché, že úplně do cizí země s minimem peněz jsme tam jeli samozřejmě, že je naivní. A tak jsme tam, já jsem ještě do toho říkám dvě práce, jsem jako rozvážel jídlo a tak dále. A než tu klientelu vlastně nachytáte nějakým způsobem ty lidi v té posilovně, tak to taky chvilku trvá, že? Plus ještě se naučí nějak obstojný jazyk. Takže ta příprava vlastně, já v té době jsem byl pod Ondrou Kmošťákem, tak ta příprava vlastně byla jakože
to bylo šílené, to jsem si fakt, když to řeknu blbě, tak jsem si fakt zasloužil vyhrát tu profi kartu, jelikože já jsem prostě rozvážel jídlo, do toho jsem prostě ráno trénoval lidi, já jsem prostě dom odpadl, došel dom, úplně odpadl, zničený, zmoklý, úplně prostě rozbitý na nulách, stovkách, jo. Takže v dietě jsem fakt dělal 3 práce, ještě jsem v baru někdy dělal, jo, do toho všeho a bylo to fakt jako hardcore, no. A pak jsem vlastně přijel, jakože původně ten Diamond Cup, myslím, že v Ostravě ani neměla být ta soutěž. My jsme měli původně jít do Španělska a Lisabonu, nebo jak to tam bylo, ale najednou, jakože bude i v Česku, tak jsme samozřejmě zkusili už to Česko, tak jsem doletěl z Anglie do Česka. No a moje kategorie, protože já mám výšku vlastně 180-181 centiáků, takže mezi týma 78 a 182 centiákama ta kategorie je taková ta nejvíc zastoupená většinou. A většinou bývají nejlíp poskládaní, protože je taková ta výška, taková ta akurát, že. Takže já jsem vlastně věděl, nebo věděli jsme, že pokud projdu vlastně tou mojí kategorii, když vyhrají, tak jako vlastně už ten overall už bude jak kdyby jednodušší. Hmm. Takže jasně. Já jsem měl nějakých 15-16 lidí, fakt dobrých borců, co fakt myslím 3 lidi za mnou už pak jsou profíci, jak v IFBB, tak myslím, že v Elite, co si pamatuju, ty kluky. Takže tam jako všetci pak už v budoucnu, kdyby pak získávali ty profikarty taky, takže ta kategorie určitě nabitá byla. No a vyhrál jsem vlastně svoje kategorii, už to jsem nemohl uvěřit. A pak tu profikartu, tak to bylo prostě, to bylo jakože fakt hodně silný moment, no. To jsem si promítal ještě milionkrát, takže to byl fakt zlomový bod, no. To byl úplně ten nejvíc zlomový bod, no. Tam vlastně, když vyhraješ profikartu, v té době se to ještě tak nerozdávalo. Nechci, aby to blbě vyznělo, ale ty soutěží tolik nebylo. Konkurence byla velká, vlastně ty federace byly ještě tehda spojeny. Takže to tam, je dost těžké, přesně, tam to trošku měla úroveň. Ale zase na druhou stranu teďka ten men's fyzik vypadá jinak než men's fyzik 2017, že? Ty borci jsou větší, plastičtější a tak dále, a tak dále, no. Takže to je těžko tak nějak jakože hodnotit nebo srovnávat. Ale každopádně to byl prostě už ten podnět, že jo, OK, teďka už tomu musíš se věnovat, nebo prostě vyhrát z profikartu, takže ty už jsi prostě profesionální sportovec, takže teď tomu dáš jakože všechno nebo nic, no. Takže samozřejmě já už jsem tím směrem tak trošku směřoval, že by to bylo hezké jako být profesionální sportovec, jo, že by to trénoval lidi a tak dále a tak dále. A když se povedlo, tak prostě už nebylo, že už to bylo prostě jasné, že jo, vybereš si prostě tuhle cestu, no. A vlastně pak jsem dělal tu blbost, že jsem tam, myslím, dělal půl roku úplně jakože odcvičení si pokoj. Já jsem je fakt, že jsem hodně závodil mezi tím a nebyl jsem na to zvyklý a tak. No a pak jsem vlastně se začal připravovat už na tu profesionální sezónu 2018, no. A tam jsme, myslím, začali v Alicante. Myslím, teď bych nechtěl úplně totálně kecat, myslím, že mezi 7. a 8. místy jsem byl. Druhý kola to byl, mně se zdá. A taky tam bylo nějakých 16, 18, 20 lidí. Bylo tam docela jakože nabité jména. Fernando Chalo, jestli víš, který. A tady ty to tam byly. Tam byl, myslím, že o místo přede mnou nebo tak, jenom jakože. Bylo tam hodně kvalitních kluků. No, takže tam to nějak začalo. Pak bylo v Anglii, vlastně v Birminghamu, tam si dostal tu otravu z té rýže, takže tam to nějak nevyšlo. No a pak bylo Everest 2018 a tam vlastně to bylo to druhé místo, no. A to byl další takový stupeň, kde se mi otevřeli dveře, no, v uvozovkách. To vlastně byla taká česká trojka, ne? To bylo, že Ondrej, ty až... A Filip Šefovič, jo, jo. Takže tam to bylo to, ale zase přiznám se, že Evolus už byla třetí soutěž, už jsem to tahal hrozně moc, do toho jsem měl všaké jinačí ještě komplikace v životě a pak už jsem jako dál nešel, no, pak už jsem si dal samozřejmě oddych. Takže tam to bylo tak a 2019, tam ten Lisabon, ten nevyšel, když jsem formu měl fakt perfektní, to musím říct, tak si mě nevšimli. No a pak tam bylo Rumunsko, to nic, tam se nepovedla forma, a pak to Tokio. V Japonsku tam bylo vlastně 4. místo nějak z 30 lidí.
Ty, za to byla riadne nabitá súťaž. Tam bylo hodně, to si jako hodně cení tohle místo, umístění. Nebyla ta súťaž, nebyl tam Hiditada, Yamagishi. Bije, je to, on je vlastně promotér. Hej, tak si dobře pamätám, to byla jináž nabitá súťaž. To bylo hodně, no. Tam ty borci šetří, tam nejlepší z Evropy, z Ázie, myslím, že nějací amici tam byli z Austrálie a tak. Tam skončí čtvrtý. Ricardo Croce byl za mnou, no, teďka co vyhrává všechno, byl pátý. Si pamatuju, jo, to si hodně cením tam, jakože, když blbé nepopulární čtvrté místo, že vlastně, tak jakože to měl svůj vliv, no. A celkově Japonsku krásná země, fakt, zajímavý lidé, prostě, soutěž byla perfektní, tam bych se vrátil hned, no. Tam to bylo jako něco. No, takže to bylo vlastně takto, 2019. Pak jsem se vlastně vrátil z Anglie zpátky do Česka. No a pak přišla korona, no. A byl konec rady. Hmm. Takže tam vlastně 2020 jsme měli jenom to jedno, to Alicante, že? Tu European Pro. Tam nás bylo hrozně moc, tam to nějak nevyšlo, že? Jsi byl taky druhý call-out. Nevím, kolikátý jsem byl, tady bych kecel, myslím, že desátý, tak je moje oblíbené místo a to nás taky bylo kolem třicítky, no. A tam víc soutěží myslím nebylo, ještě tam něco bylo, ale tam už skrze ty, kdyby ty komplikace s koronavirem, už člověk myslím, že by se z toho nějak nemohl, nebo jak to tam bylo přesně. No a letos to bylo to Polsko třetí místo, že? Evos tam je, škoda, že jsem se zavodnil, tam to mohlo dopadnout teda daleko líp, v tom první call-outu. A v Rumunsku víceméně to samé, no. A to Španělsko už bohužel nevyjde, protože čeho je moc, to je příliš. To je vlastně, to Španělsko je... Za týden, hej. Přesně. Hej. Neděli. No, za 8 dní. A jelikož tam nejsem přihlášen, ne, prostě je potřeba prostě poslouchat tělo a vidět, kdy člověk jakože si může dovolit objíždět soutěže, kdy má šanci tam nějakým způsobem zabudovat a kdy je zase už čas tomu trošku oddechnout a připravit se radši líp a bez následků na soutěže v dalším roce a prostě tam jako kdyby šlápnul na plyn, no. Určitě souhlasím, no, přesně tak, jak hovoríš. No, akože si v tej špičke, vieš, že to je to teraz taký veľký tlak, to IFBB Pro League, ale ty na to máš a... Je to jednoduché, no. Je potřeba mít trošku štěstí a prostě přeskočit tu linii, no. Ale musí všecko prostě být tip-top a půjde to, no. Věřím tomu 100%, no. Jak jsem řekl, tak se nevzdám a na jaře prostě uvidíme, co ještě vyhlásí, že těch soutěží tam moc není zatím, většina je tam Ameriky, že, ale říkám, teď ještě brzo, že, prostě je listopad a ty soutěže se tam budou prostě stupňovat, já nevím, v poměru třeba v průběhu 4 měsíců, jo, takže tam ještě není úplně jako jasné, co a jak, ale 100% chtěl bych asi vylézt kolem toho dubna, května, no, už. Hnedka ze začátku. Hmm. A čo sa týka nejakých bodov na Olympiu? Tyjo, mám 3 body z toho Polska, to by asi nestačilo 100%. Tam záleží prostě první 3, kolik mají bodů. A kdyby tam někdo vyhrál, tak vlastně automaticky se kvalifikuje. Takže to je hrozně těžko tak to říct. Jo. Jako jasné, kdybych teďka měl 3 druhé místa za sebou, tak... A jedna každá soutěž se hodnotí jiným způsobem bodově. Hej, vlastně nějaké 4 tiery. Podle toho, víš? Hej. Takže kdyby šel na Arnold, tak druhé místo má váhu, jak 2 druhé místa z nějaké slabší soutěže třeba, jo, příklad. Takže tam záleží na tomto vlastně, no. Takže jako jasné, všechno je možné, samozřejmě, ale... Chce to prostě objíždět soutěže, někde to vyjde, někde ne. Tam to už to prostě v té naší kategorii to tak je, jo. Tam není o čem. Co se týká této přípravy, co jsi mal také například jako před tím roky? Tak to já po Dominikem bych si nedovolil prostě určité věci. Tak to sám bych si nedovolil určité věci, co si dovolím po Dominikem, nebo co on mě dovolí, že? Co se týče prostě množství sacharidů, jo. Co se týče kardia, prostě děláme věci jinak celkově, no.
inačí jídlo trošičku, inačí typy tréningu, fokusovali jsme se na záda víc, jo, to je moje slabina, to není žádný jakože ten, žádná tajnost. A s tím, že ty záda chcou ještě, 100%. A vlastně, a inačí cviky, jo, inačí prostě intenzifikační techniky, hrozně moc věcí, jo, třeba dřív, musím se přiznat, že bych asi nedával takový jakože důraz na jakože health subs, já nevím, třeba typu greens, jo, nebo já nevím, probiotika a tak dále, řeknu si, jo, super, ale jako nepotřebuje to, potřebuješ fakt. Když ti nefunguje dobře trávení, absorbování, já nevím, imunita, tak prostě z toho stejně nevytěžíš to, co vytěžit máš, jo. Je, nebo prostě tak. Játra, aby byly vyčištěné a tak dále. Takže tam je potřeba na tohle hledět a není to prostě na vedlejší koleji. Je to důležitý faktor, jo. Takže to jako dost změn svým způsobem. A vždycky, a to říká mi to o té konzistenci. Že já jsem letos byl konzistentní, jel jsem pěkně, neměl jsem žádné totální výkyvy nějaké, že bych prostě netrénoval, nebo mě dělal to, ono, že by prostě něco se zavřelo, nebo prostě něco mě jakože nějaký breakdown, ne, jel jsem pěkně pořád v klídečku, měl jsem prostě nastavenou hlavu a myslím si, že to je prostě vždycky to alfa omega všeho, jo. Jednak prostě je to vždycky za určitý čas, jo, nic s ničím nedoženete, jak si myslíte, ne, nikdy. Je to prostě o tom mít konzistentní to maraton, vždycky to bude maraton, nikdy to nebude sprint, prostě nikdy. No. Takže v tom je taky zásadní, to je pořád důležité si uvědomovat, důležité si fakt opakovat, protože někdy na to prostě zapomínám všichni. No. Hej, ono sú veľmi podstatné a máš to proste prevenciu a aj keď proste... Přesne tak, když už nie, tak to máš prevenciu, aj kdyby si všetko měl v pohode, jo. Ja si myslím, že 100% je lepší investovať do toho, vlastne do týchto vecí, než investovať, ja neviem, proste fakt, když si človek uvedomí, tak si kúpujem proste kraviny, proste všude možne, jo. A že sú to nejaké zbytečné jídla, tak... Káva. Jo, třeba, ano, jo, prostě nějaké hadry, já nevím. Kávu odsidě, veš. Tých věcí bychom našli asi hrozně moc, na něčem se dá ušetřit a radši prostě použít ty peníze. Nebo prostě kdo chce, tak si na to prostě vydělá, nejde si cestu, to je těžko, jo. Tam vždycky buď chceš, nebo nechceš, nic mezi tím neexistuje, no. Ale já, keď jsem viděl aj ty výsledky, jak napríklad Tony Hill s tým často si robí také výskumy, že má strašne vysoký cholesterol, vieš, LDL-ko alebo tak. Jo, jo. A dá presne nejaké tie veci, že extrakt z červenej ryže alebo tak, vieš. Jo, jo, viem, a zrazu viem. Úplne mu to zrazí, vieš, jo, toto jasné. LDL-ko. Like, omega sa do toho dávajú, je tam tohoto citrus bergamot. Jo, všetko, je, jo, jo. Bergamot, no, citrus bergamot, je, to je teraz veľká vec. A tiež aj na tú pečeň, vieš, máš teraz také látky, že úplne to zregeneruješ a to ti určite stojí za ten extra peniaz, než si odniesť nejakú... Jasné, 100%. Veš, sírozu pečenia, přesně alebo... tak, jednak. A jednak si môžeš o tom cholesterolu, jasné, sú na to všaké léky, že? Ale prostě kolik ty léky mají prostě zase vedlejšáku? To zase nevědomí, že tě drží v šachu prostě, jo, totálně. Radši to udělat týmto způsobem. No a to už je hra prostě farmaceutických no, lobby. Ale to je akože, to by mala byť toto tak starosť, že nie len tých, čo vieš, cvičia, alebo akože hej, samotný ten tréning, keď cvičíš fakt tvrdo, tak je tam veľa tých metabolitov, ktoré sú škodlivé a tieto Česne. Suplementy ti pomôžu ich odfiltrovať. Ale aj pre normálnych bežných ľudí, zober teraz už väčšina ľudí z toho stresu, z tej dnešnej doby po 40-ke, bude mať nejaké lieky na tlak a Česne. Presne týmito suplementami si to vieš, ano, buď, souhlasím. Ja neviem, predložiť o niekoľko rokov až do staroby, alebo to nemať vôbec. Přesne tak, jo. Ale to by musela byť nejaká lepší osvieta, no. Takže tomuto lidi, akože, tady ty, co necvičí, nebo tady, akože, když řeknem tady ty normální prostě, tak čemu oni, akože, s kam oni čerpají informace, že jako takto globálne, většinou z televize, nebo z novin, nebo co jim řekne kámoš nějaký. No, nebo jejich vlastní doktor a kolik lidí jakože z této jakože sféry jim předá tady tuhle informaci, no moc ne, nebo spíš většinou nikdo, že. Takže tam jde i vlastně o to, že ty lidi se k tímto informacím nikdy nedostanou. A asi jo, tak budu k tomu totálně skeptičtí, že, tak to je další věc, no. Taky ale jako souhlasím, jako 100% ve všem, co jsi teďka řekl, souhlasím, no.
jednoduchšie predpísať liek a mať z toho love, než ti zložiť, ja neviem, 7-8 suplementov. No, no, presne tak, ktoré proste bude to chtieť třeba čas, ale bude to stáť za to. Určite, no. Takže zase neplatí jenom o svalech, ale taky každý chce být hnedka zdravý, nebo být prostě chudý, nebo já nevím, hned. Jo, hned. Ne až za 3 měsíce být. Ne, prostě za týden ideálně max. No, takže to je 100% jenom. Hej. No, takže to je fajn, no, že tam aj toto zaraďujete. A ještě je tam něco také specifické? Co se týče jídla, myslíš, nebo jakože tak globálně? Môžeš niektoré veci spomenúť, akože nemusíš hovoriť, ja neviem, nejak konkrétne, ale len, že čo napríklad také, čo ťa prekvapilo tam, alebo... Ja si myslím, že to sa týče jídla, tak tam sme si docela dosť rozumieli, páč ja som více menej na určité odchylky měl takú podobnú školu, no, že jedu, jel som dřív taky, jo, taky třeba ja nej napríklad, jo, jako není to jenom v tom samozrejme, ale proste třeba rýžové kaše s proteínem, to je akože môžu velice už skrze to, že mě to prostě, jakože se to tráví velice dobře. Hej, hej. Obzvlášť třeba v objemu, že to maso já bych prostě nedotrávil, že za celou tu dobu. Takže tam tom trávení to hrozně prostě ulehčí, jo. Přesně. Přitom je to sladké, já jsem prostě uchylná sladké, takže pro mě to je fakt ideální kombo. A to je jako takový jenom jeden z příkladů, že. Pak to tam máme tak celkově prostě poskládané dobře, no, aby tam bylo všeho tolik, kolik tam má být. A říkám, že prostě třeba určité sacharidy, které bych si já nedovolil ke konci přípravy, tak s ní jsem si dovolil, přitom to bylo právě že k užitku. Jo. S nějakým vyšším glykemákom? Alebo... Ne, myslím spíš množstevně. Aha. Že já jsem byl takový prostě už, že přes 200 ne. Jo, superka, tam se udělalo nejvíc, jakože změn, tam jsem to jel dost už tak jakože oldschoolově, tak tam si myslím, že tam je velkých změn hodně, to jakože, nebudu říkat co, přesně to je jeho know-how, to bych nechtěl, ale tam si myslím, že se toho jakože, a taky jsou tam určité jakože přírodní produkty, které by člověk jakože nečekal, nebo prostě nevěděl, nedělal to. No a jinak těch je těž dost, co se týká stěhování té vody, no. Přesně, no. Tam je to nejenom vody a i cukrování, ale jakože taky i stěhování vody, jak říkáš, přesně. No. Takže suplementace, speak week, jídlo. Co se týče tréninku, tak tam, jak jsem říkal, prostě, že se na tu slabinu víc fokusujeme s tím, že ty záda jedeme fakt komplexně ze všech prostě úhlu s tím, že těch partí na těch zádech je taky dost. Zdá se mi, že jsem dřív úplně nejel úplně všechny ty partie, že jsem tam něco trošičku vynechával, což byla taky chyba, že? A takže jsme se tam třeba, OK příklad, prostě mezilopatkové svaly nebo spodek latissimu a kdyby z přijmovače jsme si víc fokusili, což si myslím, že taky přineslo ovoce prostě pak na těch gainech nebo na tom výsledku, takže a tak zase nějaké jináčí cviky, jo, které jde prostě Dominik, což mi taky sedělo, jo, prostě je změna, kterou prostě potřebuješ. Já jsem vždycky čerpal od JPho, od Meadowse, že od dalších lidí, že no také ty klasiky. Toto si myslím, že je strašne taký myšmaš v tom, že ľudia sledujú takých, čo nemajú o tom moc naštudované a myslia si, aký sú smart a títo jak JP a ja neviem, Fortitude Training a títo, tak vôbec ich nepoznajú ani, že mi to Ne. Tak jednak... A John Meadows tiež, Rest in peace, no, to je veľká škoda. Každopádně jo, tam hodně lidí, jakože, ale zase mi přijde, že jak jsi se vrátil z Anglie, že tak tam je tomu zase blíž, že k týmto západním vlastně můžu říct influenceři. To je taková vrážka pro mě. Ne, každopádně, jakože, co se týče tréninku, tak jako profesionální koučové, tak to asi nazveme, no. A takže tam k tomu je blíž, samozřejmě jak se vrátil, tak to moc lidí nezná, ale teď už si myslím, že ta edukace, že to lepší a lepší, víš co, ono se to rozkřikne. Ten to tam ukáže, ten ukáže Meadows Rose, ten ukáže tamto, lidi si řeknou, co je to za cvik, bože můj, na co to je, dobré, ne, tak mu to ukáže, a jo, ty jo, to úplně bere, víš co, a už to jde, už.
a lidi už se začínají zajímat. Je, samozřejmě všechny tyto weby jsou v angličtině. Já si myslím, že anglicky umí čím dál víc lidí, jo, kdo chce, tak se prostě naučí, takže není to ještě úplně pro každého, ale jakože víceméně už se to zlepšuje nějakým způsobem. Ne? Hej, hej, určitě. Tak už to máš aj všade, ako sa ideš hocide a hocide máš nápis po anglicky. Tak... No ako jasné, nebo máš Google prekladať, že? Hej. No, takže jo, tam ako v pôvode, no. Ale čo som ešte tak chcel načrtnúť, ak ste pozerali video z Evos, tak tam si hovoril, že Rigenger Rimes ti povedal, že máš dobré proporcie na Classic Physique a si mu povedal na to, že nemáš nohy, ale ti na ne povedal, že one off season. Tak by ma zaujímalo, že či taký teraz dlhodobejší cieľ bude ten Classic Physique. Dívej, tak to, jakože od Regana si to hrozně cením, jakože fakt mě to pozbudilo. A dívej, pořád, kdyby mám tu vizi, to má jakože men's fyzika, dodělá všecko to, kde má být, ale u toho bych si chtěl prostě samozřejmě dodělávat nohy a třeba prostě za pár let bych jakože se viděl i tady. Moc lidí už mi to řeklo prostě, že já to mám proporce, mi to baví, mi to hrozně baví, tady ty klasické pózy, vákuum, to všichni víte, hey. Že vlastně, že to pořád všude cpů, že? Ale to vákuum máš fakt dobré, jak jsem strihal ty záběry, tak jsem si řekl, fuh, jakože to vákuum fakt... No já mám prostě poskládané ty žebra tak, aby to, jako sedí to prostě na ten můj typ postavy, no. Takže to bych to 100% se hrozně líbí, že síbám, to je prostě ideál postavy, úplně skrz všechny vlastně kategorie, no. Takže jo, 100% já říkám, až uzraje čas, až budu vědět, že OK, teď máš být v klasik fyzik, máš na to prostě všechno, co na to máš mít, tak jo, tak do toho půjdem, no. Ale zatím prostě, zatím necháme, jakože u té práce na tady těch prostě určitých částech a co bude, to bude, no. Môže byť a ešte niečo také, čo v blízkej dobe sa chystáš, niečo také zaujímavé? Chtěl bych víc teda natáčet, když se nám to povede. Hmm? Už skrze to, že fakt se mě ptáte na x věcí a myslím, že by vám to mohlo pomoct, nebo jak mi říkáte, ať máte dělat co u kardia vlastně, že? A takže něco, co by ale samozřejmě jakože mělo přínos. No a takže to bych chtěl teda víc, jakože se do toho víc pustit. No jinak samozřejmě prostě teďka je ta vize prostě fakt nepřestávat, jo. Normálně bych si minulé roky teďka řekl OK, mám po závodech chviličku off-season, budu jako cvičit tak for fun, bez takového toho driveu, víš jak. Sem tam budu jíst aj prostě úplně hladiny a tak, ale ne, právě že teďka vůbec nemám ani ten feeling, jakože nějak zpomalovat těžce. Jako já si trošku zpomalím, ale na chvilku. No a mám v plánu prostě fakt nahnat tam hlavně ty záda, které jsme se bavili, když teda ty Classic Physique, tak prostě samozřejmě budu pracovat na nohách víc. S tím, že bych chtěl fakt udržet procento tuku do nějakých 10%, což u mě, u mého somatotypu reálně si myslím, že je. No a nejře se prostě postavit na prkna lepší, no. 100%. Takže to je ten můj cíl. Samozřejmě druhý cíl je, jakým způsobem moje prostě závodníky, klienty, prostě pushovat ty cíly, které jsme si stanovili, tak ty cíle dosáhnout. Takže MJ Army, aby prostě, aby skvětala, aby vítězila. Takže tady na toto se budu dávat ten jakože velký, základní, důležitý fokus. Takže to je takový cíl number two, nebo number one, to už je jedno, kam to zařadíme. No, takže toto zatím asi tak jakože ve zkratce, no. Uvidíme, co všechno se jakože na to nabalí, nebo co se změní, že život je prostě rozmanitý, takže jakože plánovat je super věc, ale nikdy si všechno nenaplánuješ, co si budeme. Určitě. Dobré, já ti děkujem, jsme to tak pěkně celkom zhrnuli a celkom fajn podcast. Já taky děkuji za pozvání. Napište vy, jako se vám páčilo, a ti děkujem, že jste přijal pozvání. A velmi nám pomůžete, jak to zazděláte na Instagrame, na Facebooku. Môžete označiť pritom Mirka, tvoj Instagram je MJ Pro. Ježe, tam, no, tam sú nejaké tečky. Ale nejaké bodky sú tam. Mne sa zdá, že mo.jo.pro. A to už ti nájde, ale... No, jasné, no. To už vám nájde, tak nejak sa tam nájdete. Ja to dám aj do popisu. A môj Instagram má rád potešiť. A nie, je to zase originálne, vieš čo. No, myslím, že nešlo, že to tam už měl nejaký proste týpek.
jsem měl třeba dva followery, už to měl nějaký Aziat hozené, no, takže tak bohužel. Tak no. Neskoro. Vědně, že ho zablokuju. No, si to měl odkoupit, že? No. Uplatit ho. Takže tak, takže napíšte, ako sa vám páčilo, zazdieľajte a ďakujeme vám, že ste dopočúvali do konca. Díky moc. Čaute. Čau, čau.